Tak, dovolte mi představit konferenční centrum hotelu Vltava. Ukážu vám postupně všechny konferenční místnosti, kterými hotel Vltava disponuje. Takže začnu velkým sálem. Zde je možné pořádat akce až pro 60 osob. Dodávané vybavení, flipchart, projektor, plátno. Zde je možno udělat přímo coffee break přímo v sále, anebo zde naproti v barovém salonku. Barový salonek kapacitně až pro nějakých 35 osob. Opět flipchart, projektor, barový salonek, protože je zde takovýhle malý bar, takže je zde možnost zajistit nějakého servisu. Některé firmy tento salonek využívají k tomu velkému sálu a servírují občerstvení zde. Šatnové skříně pro odložení vašich kabátů, přímo vlastně konferenčního centra. Tady dámské WC, pánské WC, salonek menší pro 25 osob, možnost coffee breaku uvnitř, flipchart, projektor, bez problémů zajistíme. Tak, dále disponujeme ještě jedním menším salonkem, který se nachází teď trošku jakoby mimo, a to tady. Ten je maximálně pro 20 osob. Tady je možné dojít na zadní prostory hotelu, které slouží třeba jako kuřárna nebo posezení. Tak, ještě se podíváme do restaurace. Restaurace i konferenční centrum jsou pokryty Wi-Fi signálem. V restauraci se servírují každý den snídaně, jinak je možnost servisu obědů, večeří, jakýkoliv událostí na přání klienta. Tak, restaurace disponuje kapacitou až 100 míst. Je možné uspořádat svatby, oslavy, party, cokoliv. Restaurace má dále terasu, jednoduchou, zde je možné také uspořádat party dle vašeho přání. Na pozadí vidíme ještě tenisové kurty a vzadu úplně most k vlakové stanici. Tak to je vše.